Takže čus lidi, já vítám našeho vlogu, je to první vlog. O čem bych se tady chtěl bavit? První téma bude Varese. Varese je prostě lidí bez skinu. Varese má své nevýhody spíše. No, výhody nemá spíše žádné, ale teď vyjmenujeme si ty nevýhody. Nevýhody jsou to, že nemůžu jakoby na servery, kde je povolené jenom originál. Poté je tam, že si nemůžu vytvořit vlastní skin, takže musí kopírovat třeba ze stránky, ve které je prostě, jak bych to řekl, musí si okopírovat to jméno a za něj potom hrát. Potom, jak jsem říkal, tak Varese ještě nesmí hrát, to už jsem říkal, nevím, jestli to opakuju, ale tak první vlog uděláme asi nějaký krátkej. No, já bych se vám mohl představit, já jsem ve skutečném životě se jmenuji Marek, je mi 11 let a chodím do 6. třídy školy a bydlím v Moravskoslezském kraji v Frýdek Místek. Potom, co bych vám mohl o sobě říct? Moji oblíbení listujeri. Takže, Google. Ment. No, jo, Ment. Gamer. Šiška. Potom je tam samozřejmě Snusa, Doktor a Pedro. No, někdy i Vedry, ale to je jako fakt málo. No, tak to je asi pro tento vlog všechno. Doufám, že se vám líbil a uvidíme se u dalšího videa. Čus!